Nikdy jsem nebyla strašpitel. Bydlela jsem sama už roky, zvyklá na noční zvuky paneláku i na občasné praskání starých trámů u rodičů na chalupě. Takže když jsem se před měsícem přestěhovala do nového bytu, nečekala jsem, že mě něco rozhodí. Byt byl malý, ale útulný a nájemní smlouva byla až podezřele výhodná. Majitel byl starší pán, trošku odtažitý, ale jinak milý. Když mi předával klíče, jen tak mezi řečí řekl: a kdyby se vám v noci něco zdálo, třeba že slyšíte škrábání, je lepší si toho nevšímat. Myslela jsem, že si dělá srandu. No, teď už vím, že ne. První noc v bytě byla klidná, druhou jsem se probudila kolem 3 ráno. Měl jsem pocit, že slyším něco, co tam nepatří, slabé, nepravidelné škrábání. Ne z ulice, ne od sousedů, přímo spod mé postele. Stuhla jsem a poslouchala. Zvuk pokračoval, pomalu se posouval sem a tam, jako by se tam někdo plazil. Odvážila jsem se podívat přes okraj madrace, ale tma pod postelí byla tak hustá, že jsem neviděla ani vlastní ruku. Další noc to bylo hlasitější. Nešlo už jen o škrábání. Občas se ozvalo krátké klepnutí, jako kdyby někdo zlehka udeřil prstem do dřeva. A jednou jsem si byla jistá, že slychím tiché oddechování. Zkusila jsem svítit baterkou, ale světlo se zdálo pohlcené. Kruh světla nedosáhl na zadní část pod postelí, jako by tam byla díra. A v tu chvíli jsem si vzpomněla na slova majitele a rychle zasla. Nevěděla jsem proč, ale cítila jsem, že asi nechci vidět, co tam je. Včera v noci jsem to ale už nevydržela. Zvuky začaly hned, jak jsem zhasla. Škrábání, klepání a pak hlas. Tichý, dětský. Posuň se, chci si lehnout. Ležela jsem bez hnutí s očima do kořán a přísala bych, že se madrace vedle mě lehce prohnula. Jako kdyby si někdo opravdu lehl. Dnes v noci spím u kamarádky. Klíče od bytu mám ale pořád v kapse. Přemýšlím, jestli se tam někdy vrátím. A mám totiž pocit, že už to stejně našlo, kde bydlím.